Tak já vás tady vítám na mojí přednášce Úvod do Polkadotu. Jenom možná na začátek bych se zeptal, stakeuje třeba někdo z vás na Polkadotu, nebo přispěl někdo v Crowdloanu, což tak ruce nahoru. Jenom pár, dobře, super, tak to bude pro většinu novinka. Takže mé jméno je Petr Menčík, já jsem v kryptu vlastně zhruba od roku 2017 a společně s mým kolegou Pavlem, tak jsme 2 roky zpátky objevili Polkadot a projekt se nám hrozně zalíbil a rozhodli jsme se okolo něho založit vlastně českou komunitu. Takže tu už teďka 2 roky máme, můžete nás tudíž najít na Facebooku, na Telegramu, na Twitteru a podobně. Ale zároveň s tím jsme si řekli, když už se tomu věnujeme, tak by byla škoda to držet vlastně jenom v češtině, takže naše Polkadotovská komunita je mezinárodní a publikujeme naše články na Mediu, kde teda k dnešnímu dní máme asi nějakých 150, takže fakt se jakoby snažíme ten content té komunitě dávat. Zároveň s tím máme anglický Twitter a ještě k tomu po takové technické stránce, tak provozujeme validátory jak na Polkadotu, tak i na Kusamě a vlastně i na parachainech a k tomu se dostaneme, co vlastně ta Kusama a ty parachainy v rámci toho ekosystému jsou. Takže možná taková jako motivace na začátek, proč vůbec mít nějaký projekt, jako je Polkadot a co vůbec je nějaký vlastně web free. To je v podstatě termín, se kterým přišel Gavin Wood, což je tvůrce Polkadotu, ale zároveň je to i tvůrce EVM, a jeden ze zakladatelů Ethera společně s Vitalikem. A proč vůbec mít nějakou platformu, jako je Polkadot, v porovnání třeba s Etherem? Tak je právě důvod, že, jak tady můžete vidět na slajdu, tak problémy s webem 2.0 jsou v podstatě takové, že pokud používáte například sociální sítě a další služby, tak za A nevlastníte ty data, které vy tam dáváte, to znamená, že třeba ten Facebook má nad nimi úplnou kontrolu. Všechny tyto aplikace jsou takzvaně permissioned, to znamená, že ne každý k ní má úplně přístup a ne každý je může využívat, což třeba pro uživatele z třetích zemí nebo se zemí, které jsou pod nějakými sankcemi, je problematické. A zároveň, obzvláště v případě sociálních sítí, tak ty se nechovají úplně transparentně a algoritmy, které my si ty sítě řídí, tak dost často nepracují v prospěch náš nebo v prospěch společnosti. A to zároveň, a tady můžeme vidět, že už se tady objevilo několik příkladů v kryptu, které se snaží jisté problémy řešit, ať už je to DeFi, ať už jsou to decentralizované autonomní organizace, ať už to jsou NFTčka, ale právě zatím jsme ještě neviděli například decentralizovanou sociální síť a podobné aplikace, což je právě něco, o čem budu později mluvit. Takže to je takový vlastně motivátor, proč mít platformu, která je v úzovkách silnější než je třeba Ethereum a která toho nabízí mnohem víc, než jsou pouhé smart kontrakty a tím pádem si může dovolit uvažovat nad ambicióznější projekty. Takže tady nějaký obsah, jak vidíte, je toho docela hodně, právě ve srovnání s Ethereum, tak Polkadot je docela komplexní projekt, protože není to pouze smart contract platforma, ale je to vlastně platforma pro tvorbu dalších blockchainů a zároveň platforma, která slouží jako most do již existujících sítí. Takže nějak si to zkusíme všechno probrat, uvidíme, jak to všechno stihneme. Takže co je to Polkadot? Jak už jsem to zmiňoval, tak Polkadot není právě smart contract platforma a Polkadot jako takový tak vlastně neumožňuje běh žádných aplikací na svém chainu. Ale je to takzvaný multi-chain ekosystém a to znamená, že Polkadot vám dává nástroje, díky kterým můžete tvořit své vlastní blockchainy a připojovat je na Polkadot síť, k čemu se dostanu, jak tohle přesně probíhá. Takže to jsou potom ty specializované blockchainy, kterým se v kontextu Polkadotu říká parachainy. Zároveň s tím vize Polkadotu je taková, že nebude tady jeden nebo dva vítězné chainy, řekněme Bitcoin pro peníze, Ethereum na smart kontrakty a všechny ostatní kryptoprojekty prostě umřou a budou tady pouze dva vítězové. Tak to je vize, kterou už dneska sdílí majorita lidí v kryptosvětě, že těch projektů tady prostě bude několik, budou žít vedle sebe a každý bude mít nějaký jako svůj use case, na který bude dobrý a pro toho budou uživatelé využívat a pokud budou chtít jako jiný use case, tak půjdou zase na jiný chain. A to je vlastně filozofie na rozdíl od většiny projektů, které tady dneska máme, se kterou byl Polkadot od začátku postaven, že ta budoucnost kryptosvěta je prostě multichain a proto potřebujeme projekt, který je schopný ty chainy, které tady budou, decentralizovaně a transparentně propojit. Takže to je vlastně taková druhá role Polkadotu, že nejenom, že umožňuje tvořit další blockchainy, ale umožňuje zároveň decentralizovaně propojit i stávající, ať už je to Cosmos, Solana, Ethereum, Bitcoin a další. Zároveň taková věc, na které se docela často zapomíná v rámci Polkadotu,
tak je právě on-chain governance. Protože možná někteří, jestli si tady vybaví Ethereum DAO hack, pokud tady máme nějaké pamětníky, tak vlastně tenkrát se stalo to, že byl hacknutý protokol nad Ethereum a řešilo se, protože to bylo obrovské množství peněz, jestli vlastně jakoby změnit tu eterovskou historii, anebo jestli tohle neudělat a nechat ten hack tak, jak vlastně proběhl. A rozhodnutí nakonec padlo takové, že ta historie se změnila a proto vznikl fork jménem Ethereum Classic. Ale to, proč to říkám, tak je vlastně to, že ta diskuse trvala jakoby hrozně dlouho, byla v tom zapojená komunita, byla v tom zapojení vývojáři, ale vlastně nebyla žádná možnost, jak veřejně o této změně hlasovat a jak vlastně jakoby definitivně říct, jestli ten fork má nastat, anebo ne. Takže právě v tu dobu, kdy Gavin Wood pracoval pro Ethereum, tak došel k tomu, že ideální blockchain by měl splňovat to, že je možné decentralizovaným způsobem hlasovat pro všechny držitele tokenů o veškerých změnách, které se na tom chainu vlastně dějí. A s tím souvisí ten poslední bod, což jsou takzvané forkless upgrades v rámci Polkadotu. A to znamená, že pokud právě governance schválí nějaký proposal, který mění ten samotný chain nebo jeho logiku, tak tady tahle změna proběhne bez jakékoliv forku. Možná všichni znáte, nebo někteří z Bitcoinu, z Ethera, z dalších chainů, že pokud je nějaká jako výraznější změna, tak je tu síť vlastně potřeba forknout a dokud jakoby všichni validátoři nebo těžeři nepřejdou na tu novou verzi, tak existují v podstatě dvě vedle sebe. Tak tohle je právě způsob, který má Polkadot v sobě zamudovaný, jak těmto forkům zamezit, aby vlastně se zaručilo pro uživatele to, že i když se ten chain bude měnit, tak vlastně bude pořád funkční a nikdy nenastane to, že by byly nějaké dvě větve vedle sebe. Takže tady něco vlastně k tomu samotnému návrhu toho Polkadotu. Tak máme tady dva typy blockchainu. Ten první je relay chain a to je v podstatě to, čím se rozumí, když se řekne Polkadot. A na relay chainu, protože Polkadot je vlastně proof of stake, takže to znamená, že na relay chainu máme validátory, kteří tu síť zabezpečují a zároveň uživatelé zde můžou stakeovat své DOT tokeny. Ale jak jsem říkal na začátku, tahle síť neumí vlastně žádné smart kontrakty ani nic jiného. Slouží pouze jako bezpečnostní vrstva, nebo v podstatě nazývá se to i takový jako protokol nulté vrstvy. A nad tímto protokolem máte vlastně umožněno stavět ty parachainy, což jsou ty specializované blockchainy, o kterých jsem tady mluvil. A ta výhoda je taková, že možná někteří znáte třeba Kosmos, když bych to měl srovnat, který se pokouší právě o něco podobného, tak ta výhoda u těch parachainů je taková, že parachainy nemusí řešit svoji vlastní bezpečnost, protože když se podíváte na blockchain jako takový, klidně i samostatný, tak každý blockchain musí být schopný si začít svoji bezpečnost a to se děje díky nějakému konsenzu, ať už je to proof of work, nebo proof of stake, nebo něco podobného. Což pro autora každého projektu je extrémně nákladné, protože pokud byste chtěli zabezpečit proof of stake blockchain, tak se tady bavíme minimálně v desítkách, nebo stovkách milionů dolarů, které v té síti musí být nastakované, abyste předešli nějakému 51% útoku. Takže tohle vlastně, tady tohle břemeno Polkadot pro autory parachainu snímá a vlastně poskytuje jim tu bezpečnost toho relay chainu, kteří zabezpečují validátoři běžící na něm. Což zároveň možná ti, kteří se v kryptoprostoru pohybují trošku více, tak jste si všimli, že když těchto parachainů běží vedle sebe několik, tak v podstatě je to takový jako sharding, to, co vlastně se chystá v síti Ethereum 2, což je ta největší změna, na kterou asi všichni čekáme, kdy ta síť se vlastně rozkouskuje, to znamená, že ty transakce už nebudou validované každým validátorem, ale budou validované vždycky jenom v té malé části. Takže tohle je v podstatě takový sharding, kdy parachainy běží vedle sebe paralelně a všechny z nich vlastně zpracovávají transakce vedle sebe. Když se budeme bavit číslech, tak je to až nějakých 1000 transakcí za sekundu. Teď je to číslo, které se bude zvedat, protože Polkadot je takový hodně jako konzervativní protokol ve svém vývoji, snaží se dělat věci fakt jakoby opatrně a co nejvíce stabilně. Takže záměrně je třeba snížená velikost bloků a počet transakcí, které se do něj vleze a podobně. A potom tady máme další druhý chainu, ale to bych možná rozebral trošku později ještě. Takže co je to vlastně ten parachain a k čemu je to dobré a proč vlastně máme něco takového, když už tady existují smart kontrakty například na Ethereu nebo na Soleně. Takže ta výhoda, tedy výhod je tam vlastně několik a ta z mého pohledu možná největší je ta, že pokud píšete smart kontrakt na Ethereu,
tak jste extrémně limitovaní tím, co tam můžete dělat, protože ten smart contract běží vlastně v Ethereum Virtual Machine, což vám zajišťuje spouštění a bezpečnost toho smart kontraktu, ale zároveň vás to jako vývojáře limituje to v tom, co můžete tím smart kontraktem dělat. Nemůžete například přistupovat na disk, přistupovat do sítě, volat webové služby, pracovat s velkými daty a podobné věci. Což, ale pokud píšete svůj vlastní blockchain, tak tady těchto omezení vás to naprosto zbavuje. Můžete napsat v podstatě úplně jakýkoliv druh aplikace, která nejenom, že bude fungovat, ale vlastně i tím, že běží přímo na hardwareu toho daného validátora, tak je oproti smart kontraktu i dost rychlá a vlastně i levná z hlediska transakčních poplatků. Druhá věc, která je u těch parachainů taky zajímavá, tak je právě to, že pokud opět vyvíjíte smart kontrakt, tak vy jakožto autor toho smart kontraktu, tak jste závislí vlastně na GAS modelu nebo na modelu poplatků té dané platformy, na které ten smart kontrakt poběží. Takže vy jako vývojář třeba na Ethereum, tak v podstatě máte dané, pokud někdo ten smart kontrakt používá, tak v podstatě je dopředu dané, jak velký poplatek za ty transakce bude platit a vy jako vývojář s tím vlastně nemůžete nic moc udělat. Takže u těch parachainů je zajímavé, že každý z nich vlastně si může tu svůj tokenomics a ten svůj poplatkový model navrhnout úplně jak chce a vlastně může tu síť klidně osvobodit úplně od poplatku, pokud dokáže vymyslet nějaký způsob, jak zajistit takzvanou jako spam protection, protože poplatky tady máme od toho, aby si ta síť nezahltila transakcema, takže pokud ten parachain dokáže přijít s jiným modelem, tak může. Což je něco, co opět na Ethereum, Solaně a podobně byste nebyli schopni udělat. A co je další taková zajímavá věc, tak jak jsem říkal, Polkadot jako takový, tak je vlastně plně kontrolovaný on-chain governance, o které tady ještě budu později mluvit trošku podrobněji. A je to taková v podstatě filozofie celého toho projektu, která se přenesla i na ty samotné parachainy. Což potom znamená, že taková jako, když se vlastně spouští parachain na Polkadotu, tak si ten, tady tenhle proces prochází několika fázemi. A typicky jedna úplně z těch prvních fází, a to dokonce třeba ještě předtím, než se listuje token na burzi, než si ho lidi můžou vzájemně posílat a než se třeba spustí ta daná funkcionalita toho projektu, tak je vlastně spuštění governance. To přichází jako první, to znamená, že každý parachain je v podstatě od svého zrození plně pod kontrolou komunity a plně pod kontrolou všech držitelů tokenů. Což bych řekl, že opět je něco, co na většině chainů úplně nevidíme, protože typicky udělá se projekt, nahraje se smart contract, lidi to používají a časem tam tu governance nějak jako dolepíme a uvidíme, co se bude dít. Tady je to vlastně od prvního dne. No a možná poslední věc těm parachainům, protože samozřejmě oproti smart contractu napsat si svůj vlastní blockchain je neuvěřitelně těžké. Je to prostě komplexní. Když se podíváte na Solidity a pro lidi, kteří umí programovat, tak je to jazyk jako relativně snadný na naučení a tím, že to Ethereum za vás dělá spoustu věcí, tak když to přeženu, tak na to, abyste si udělali svůj vlastní token, tak vám stačí 30 řádků kódu, máte hotovo. To v případě blockchainu samozřejmě neplatí a je tady spousta věcí, které vy musíte řešit. Že jo? Musíte řešit konsenzus, musíte řešit zpracování transakcí a podobně. A proto právě Polkadot přišel z věcí, která se jmenuje Substrate Framework a je to v podstatě vývojový nástroj pro tvorbu parachainu. A dokonce nejenom parachainu, ale vy jste schopni si postavit díky němu i samostatný blockchain, který nepoběží na Polkadotu, ale bude mít svoji vlastní síť, svoje validátory nebo dokonce i těžeře. A pořád jste schopni tady tenhle nástroj používat. A ta síla spočívá v tom, že ten Substrate vás jakoby odstíní od těch nízkourovňových věcí, jako je právě konsenzus, jako je zpracování transakcí, jako je komunikace po síti a podobně, ale umožní vám soustředit se jenom vlastně na tu aplikační logiku, jenom na tu aplikaci samotnou a na to, co vy chcete, aby dělala. Takže to opět je něco, co si myslím, že v kryptosvětě ještě nebylo. Kosmos ku příkladu má podobný nástroj, ale ten Substrate je jakoby daleko, daleko silnější v tom, že vám umožňuje ten blockchain vytvořit rychle a i bezpečně. Já můžu dát příklad za sebe, původně jsem tady svojí profesí programátor a Substrate jsem si zkoušel a během 4 hodin jsem si byl schopen napsat blockchain, který fungoval podobně jako Bitcoin, to jest na UTXO modelu. Jo, a fungovalo to po síti, měl jsem několik validátorů běžících, šlapalo to a bylo to dokonce i bezpečné, takže to si myslím, že je opět velmi silná záležitost. A teď teda možná nějaké příklady, protože
jakoby takhle se o tom hezky mluví, ale je zároveň fajn si pod tím jako představit něco konkrétního, co vlastně se s tohle technologií dá dělat. Takže první projekt, co bych chtěl představit, je Hydra DX, což zároveň je projekt od našich slovenských kolegů. A je to v podstatě burza, decentralizovaná burza respektive, která ale přináší s jednou podstatnou inovací, a to je taková, že pokud trošku vidíte do DeFi a kdo tady třeba použil Uniswap, nebo kdo pravidelně swapuje na nějakém DEXu, ze pár, dobře, tak já to možná trošku přiblížím, tak jakoby v praxi to funguje tak, že na decentralizované burze máte vždycky nějaký pár, který se obchoduje. Je to třeba Ethereum versus DAI, nějaký, nebo nějaký jiný stablecoin. A vlastně, aby tohle fungovalo, tak je potřeba do toho páru vždycky poskytnout likviditu. A ten, kdo tam tu likviditu poskytne, ty peníze vlastně pro ty samotné obchody, tak za to dostává nějakou odměnu ve formě poplatku. Což je model, který samozřejmě funguje, ale když si představíte, že kryptoměn jsou dneska tisíce, těch relevantních jsou řekněme desítky, menší stovky, a ty všechny samozřejmě se obchodují, tak pro každý z nich musíte mít vlastně pár, a to znamená, že ta likvidita je neuvěřitelně fragmentovaná mezi tady tyhle páry. No a to, co právě s tím přišla ta Hydra, tak vymysleli matematický model, který umožňuje všechny vlastně kryptoměny, které se na té burze obchodují, dát do jednoho páru. Což jako je naprosto přelomové, protože to vede k enormní likviditě a odstraňuje to spoustu problémů v DeFi, které tady dneska máme. A to je něco, co kdybyste se pokusili napsat v Solidity na Ethereum nebo třeba na Solaně, tak by to bylo extrémně komplikované, protože je to fakt složitý matematický model. A zároveň, když si představíte, kolik by ty transakce stály, tak by to bylo šílené. Takže tohle je třeba takový příklad toho, jak se vlastně ten parachain dá použít pro vybudování opravdu komplexní aplikace, kterou byste prostě na smart contract blockchainu nepostavili. Tak další příklad je vlastně trošku podobný, je to taky decentralizovaná burza, Mangata, a ta zase přichází s tím, jak jsem mluvil o té tokenomics, že pokud vy tuhle burzu používáte, tak vy neplatíte poplatky. To, že vy uděláte nějaký swap, to, že prohodíte jeden token za druhý, koupíte Ethereum za stablecoin, tak klasicky na Ethereum, mimo to, že zaplatíte poplatek třeba Uniswapu, tak ještě k tomu platíte gas Ethereum sítí za to, že tu vaši transakci zpracuje. Ale protože tady je ta tokenomics postavená vlastně na trošku něčem jiném, tak tady je to tak, že vy platíte vlastně jenom poplatek té burze, ale už neplatíte gas, neboli poplatek, dá se říct, za používání toho chainu samotného. Takže opět zase něco, čeho byste na typické smart contract platformě prostě nedosáhli. Tak další příklad, teda vás příklady neunavují zatím, tak je Fala Network, což je projekt, který je orientovaný na soukromí a na bezpečnost a přichází s konceptem takzvaných confidential smart contracts, což jsou smart kontrakty, které jsou vlastně naprosto privátní, které pracují nad šifrovanými daty a vlastně nikdo jakoby z vnějšího světa nemůže vidět, co kdo na ten blockchain ukládá a jaké operace nad těma datama vlastně dělá. A tím způsobem, jak on toho dosahuje, tak je vlastně ten, že využívá technologii, která je v Intel procesorech, a je to právě proto, protože parachain, jak jsem říkal, může běžet přímo na takzvaně na železe, přímo na tom počítači, a může totiž využívat toho hardwareu, který vlastně na tom počítači je. Což opět u smart kontraktu nejde, protože smart kontrakt běží třeba v té EVM a nemá samozřejmě přístup k tomu hardwareu toho těžeře nebo toho validátora, který ten smart kontrakt vykonává. Takže opět za mě je to nějaká inovace. A poslední takový příklad v rychlosti, tak je Unique Network. A to je projekt, který se zabývá NFTčkama. A vlastně z mého pohledu takový problém jako adopce NFTček, tak je ten, že lidi by je třeba i v těch hrách používat chtěli, ale samozřejmě málo komu chce si zakládat peněženku, málo komu chce se platit za transakce a podobně. Lidi chtějí prostě hrát a chtějí se bavit a chtějí to vlastnit, ale rozhodně nechtějí řešit do toho takovéhle kryptověci. A proto Unique právě přichází s konceptem, kdy, když si představíte, že vytváříte třeba hru a chtěli byste tam mít NFTčka, tak vy jakožto autoři té hry, vy jste schopni udělat NFT kolekci, nabídí vlastně nějakými tokeny a ti lidi, kteří budou tu NFT kolekci používat, tak nebudou platit žádné poplatky. Vůbec nic. Budete to platit vy jako autoři, což zase pro nějakou NFT adopci mi přijde extrémně zajímavé a zase to je jakoby příklad toho, jak se vlastně ty poplatky na té síti dají ohnout a jak se dají právě jako různě měnit. Takže to by bylo za parachainy. A takový jako speciální druh parachainu, který na Polkadotu máme, tak jsou bridges. Protože, jak jsem říkal na začátku,
ta teze Polkarotu přímo od jeho v podstatě vývoje, nebo začátku vývoje je taková, že žádný blockchain nebude fungovat v izolaci a těch chainů v budoucnu vedle sebe tady bude spousta a samozřejmě je potřeba tu hodnotu odemknout a umožnit jim komunikovat mezi sebou. Takže to je něco, co už je v návrhu Polkadotu úplně od začátku a můžu tady dát vlastně takový jakoby příklad, protože když se podíváte na bridge, tak jak dneska fungují a možná zase pro ty z vás, co se v kryptu pohybují trošku dále, tak víte, že jako hacků různých mostů do sítí bylo v poslední době několik. Dokonce v nedávné době byl hack, možná někteří znáte Axie Infinity, je to taková play to earn vlastně NFT hra, která běží na Etheru. A ten most, který vlastně používali pro to, aby mohli přenášet tokeny z Ethera na to Axie Infinity, tak byl hacknutý a ta ztráta tam byla $600 milionů. A bylo to právě proto, protože ten most nebyl vlastně decentralizovaný, ale bylo to nějaké jako multipodpisové schéma a ti hackři byli schopni získat dostatek podpisů pro to, aby si mohli sami podepisovat transakce. A realita je taková, že takhle funguje 99% mostů. A to klidně, když si podíváme na ty opravdu velké, což třeba je typicky REN nebo REP BTC na Ethereum, která vám vlastně umožňuje vzít váš Bitcoin, převést si ho na Ethereum a tam s ním pracovat dál, třeba v DeFi, poskytovat likviditu a vydělávat na poplatcích a podobně. Tak to jsou dneska, všechno to jsou centralizované projekty, které přesně fungují na tom multipodpisovém schému a z mého pohledu je jenom otázka času, než nastane nějaký podobný pruser, který právě nastal u toho Axie Infinity. Takže právě tohle něco, s čím Polkadot počítá a takový jako pěkný příklad, tady máme projekt Interlay a Kintsugi, k tomu se dostanu, proč ty názvy jsou dva. A který vlastně tuhle problematiku řeší tak, že není jedna multisig peněženka, která by vlastně ty bitcoiny někde schraňovala, ale je to takový decentralizovaný systém úschoven, kdy každý provozovatel té úschovny, který ten bitcoin si do té peněženky vezme, tak vlastně za ten bitcoin musí ručit nějakou zástavu. A v případě, že by ten bitcoin zcizil, tak ten protokol se postará o to, aby vlastně ten vlastník toho bitcoinu byl odškodněn a dokonce i v extra výši, 10%, za to, že se mu vlastně tohle stalo. Takže z mého pohledu mosty jsou prostě důležité a chystají se další, brzy uvidíme most do kosmosu, brzy uvidíme most vlastně do Ethera. A výhoda tady toho všeho je, že tím, že Polkadot stojí v tom středu, takže pokud my máme na Polkadotu decentralizovaný bitcoin, tak vy můžete ten decentralizovaný bitcoin vzít, používat ho na Ethereum, používat ho na Kosmosu a používat ho na dalších chainech. Což opět jakoby je tak v duchu v podstatě vývoje toho Polkadotu od startu, kdy to, na co se tam nejvíc hraje, takzvaná interoperabilita. To znamená spolupráce mezi blockchainy, které už tady jsou. Tak a teď se dostáváme ke Kusamě, to je vlastně další takový zajímavý koncept. A Kusama je v podstatě takový testnet, ale je to testnet, který má reálnou hodnotu. To znamená, že to, co se na Kusamě děje, tak je, máme tam KSM token, který má reálnou hodnotu, který se obchoduje. Parachainy, které na Kusamě máme, tak mají taky svoje tokeny, které mají taky hodnotu, ale mají daleko menší, než to, co je na Polkadotu. A ta idea je vlastně tady taková, že možná pro ty z vás, co se trošku pohybují ve softwarovém vývoji, tak nějak jako víme, že když píšeme produkt, tak můžeme to vymyslet skvěle, otestovat to všechno až do zbláznění, ale jakmile ten produkt přijde do toho reálného světa a střete se s tím zákazníkem, tak prusery se prostě dějí. Takže právě proto je tady ta Kusama, která slouží k tomu, aby se vlastně veškeré změny a veškeré nové věci, které se mají dostat na Polkadot, tak právě, aby se na té Kusamě odladily. Jako tím zase chci říct, nikdy nebyl na Kusamě žádný hack, nikdy tam nebyl nějaký jako obrovský problém, ale takové ty věci související třeba s výkonem toho blockchainu, související s tím, jak dobře funguje staking, jak třeba výkonná je ta síť pro ty parachainy a kolik tam těch parachainů může být, tak přesně k tomu jako slouží Kusama, aby si Polkadot to otestoval, otestuje to na spoustě lidí, otestuje to s hodnotou, otestuje to pod větší zátěží a vlastně tím tu síť dokáže jako perfektně odladit a ve chvíli, kdy je tam ta idea, že je to odladěná, všechno funguje perfektně tak, jak má, tak vlastně se ty změny posouvají na Polkadot. A co je jako na tom ještě zajímavé, tak vlastně to slouží i takové testovací prostředí i pro samotné parachainy. To znamená, než parachain vlastně půjde na Polkadot,
tak dost často se první spustí na Kusamě, tam si odladí ty svoje, řekněme, funkce, které tam jsou, a běží třeba několik měsíců a poté, co se ukáže, že je to stabilní, funguje to tak, jak má, tak se vlastně poté posouvá na Polkadot. A pak je ještě takový jako několik projektů to pojalo ještě jako trošku jinak, protože Kusama už se v dnešní době vyvíjí trochu jako svým způsobem. A řekl bych, že je to taková jako víc cypherpunk komunita, kde právě hodně jdou jako NFTčka, takovéhle věci oproti tomu Polkadotu, který je hodně takový orientovaný na DeFi, řekněme. Tak právě jsou projekty, které to pojali tak, že budou mít svoji verzi na Kusamě i na Polkadotu, ale ta verze na Kusamě bude taková jako experimentální a bude se snažit otevírat třeba nějaký jako nový use casey, který by si ale na tom Polkadotu nedovolili, protože tam je hodně peněz a bylo by to nesmírně riskantní. Takže třeba takový příklad je Centrifuge a Alter, a Centrifuge je projekt, který v podstatě, když to trošku zkrátím, tak který umožňuje vám vzít nějaké aktiva z reálného světa, ať už je to třeba nemovitost, nebo třeba faktury z dlouhou dobu splatnosti a podobně, udělat z nich NFTčko a oproti tomu NFTčku si vlastně půjčit ve stablecoinu. Což jako z mého pohledu je takový jako hezký use case a už to vlastně nějakou dobu funguje. A typicky to používají firmy k tomu, že mají faktury z dlouhou dobu splatnosti, ale potřebují vlastně likviditu, takže jsou schopni tu likviditu nabrat právě skrze tyhle půjčky, skrypta, oproti těm svým zamklým fakturám ve smyslu NFT. Což je ta Polkadot verze, ale to, co je právě Altar, tak ten se snaží na Kusamě právě zkoumat, co všecko by to NFTčko vlastně mohlo být, proti čemu všemu se ta půjčka jakoby se dá ještě bezpečně vzít. Může to být třeba obraz, může to být hudba, může to být něco jiného. Takže právě ta Kusama se tak trošku promítá vlastně do filozofie vývoju těch projektů samotných, které v podstatě jsou i vybízeny k tomu, aby na ta Kusamě jako víc experimentovali, víc zkoušeli a víc jakoby probádávali, co v tom kryptu se dá vlastně všechno dělat. Takže proto tu Kusamu máme a možná na závěr bych tomu dodal, že je to myšlenka, která tady to je takzvané Canary Network, tak je to myšlenka, která rezonuje ve spoustých projektech a třeba NIR bude mít svůj vlastní testnet s reálnou hodnotou, u Ethereum vlastně dvojky se spekuluje taky o něčem podobném, že by tohle chtěli, protože fakt se na tom Polkadotu ukazuje, že mít tady tu jakoby, řekněme, mladší sestru, tak dává spoustu výhod, je možná spoustu věcí jakoby odladit, udělat to opravdu dobře a zároveň to dávají projektům prostor pro nějaké větší experimenty, protože tam není tak velká hodnota, jaká je vlastně na tom Polkadotu. Tak, ale to všecko má nějaké své limity a ten limit je, že momentálně na Polkadotu může být jenom 100 parachainů, což je z nějakých výkonnostních důvodů, protože z technického pohledu je to nějaká síť, která musí mezi sebou komunikovat a ten limit je nastaven opět, jak jsem říkal, konzervativně, tak, aby ta síť byla výkonná a aby lidi nečekali na transakce a fungovalo to prostě dobře. Což teda znamená, že ty takzvané sloty se musí nějakým způsobem soutěžit. A ten způsob, jak projekty vlastně můžou ten slot získat, tak je pomocí aukcí. To znamená, že jak na Kusamě, tak i na Polkadotu nám probíhají pravidelně aukce. Aukce se může účastnit jakýkoliv projekt. A projekty mají vždycky týdenní vlastně období, během kterého můžou přihazovat a navzájem se v té aukci přebíjet. A ten vlastně, kdo vyhrává, tak získává pronájem toho slotu, na Polkadotu jsou to 2 roky, na Kusamě je to půl roku, zhruba necelý rok vlastně. A to je vlastně doba, po kterou je ten parachain připojený do sítě Polkadotu a může ji vlastně využívat úplně zdarma. A to, že je právě připojený do toho Polkadotu, tomu dává, jak jsem říkal, to sdílené zabezpečení, to znamená, že ten parachain si nemusí řešit svoji vlastní bezpečnost, nemusí mít proof of stake, nemusí mít proof of work, ale vlastně tohle čerpá z toho relay chainu, jak jsem říkal na začátku. A zároveň mu to dává tu interoperabilitu, což znamená to propojení s ostatními parachainy a přes právě ty mosty i do jiných ekosystémů. Takže to je právě výhoda toho, když se projekt stane parachainem a neběží jako samostatný blockchain. No a ten typ aukce je takzvaná jako candle auction, nebo svíčková aukce. A to v podstatě znamená, aby se jako fairway našla cena toho parachain slotu a zároveň se tak nějak omezilo používání botů a podobně, tak to potom v praxi funguje tak, že během posledních 5 dní té aukce, tak projekty jakoby různě přihazují a jakmile ta aukce skončí, tak nevyhrává ten, který měl ten nejvyšší přihaz na konci, ale vybere se náhodný blok z těch 5 dní a kdo v tom náhodném bloku má vlastně v tu dobu nejvyšší přihaz, tak ten získává slot.
Takže ty projekty jsou nuceny v podstatě už od prvního dne té aukce jakoby přihazovat tolik, kolik si myslí, že by ta cena mohla být a kolik jim to za to vlastně ještě stojí, že jo, aby ten slot získali. A tím vlastně umožnit jakoby fairovější nalezení ceny toho slotu. A zároveň teda s tím, o tom jsem moc nemluvil zatím, ale právě ty parachain aukce jsou něco, v čím se počítá v celé tokenomice toho Polkadotu. Protože takový ideální jakoby poměr je, máme tady 100% zásobu tokenu a zhruba nějakých 50% by mělo být zamknuté ve stakingu, aby celá ta síť byla bezpečná. A počítá se, že nějakých 20-30% bude zamknutých v parachain aukcích, protože ten mechanismus je vlastně takový, že ty projekty si ten slot v té aukci nekupují, ale pouze ty tokeny zamykají na dobu trvání toho slotu. To znamená, když já budu nějaký projekt na Polkadotu, vyhraju slot, řekněme, s milionem dotů, tak ten milion dot prostě jenom na 2 roky zamykám a po těch 2 letech vlastně se mi ty peníze uvolní a buď to je použiju na financování dalšího slotu a nebo něco jiného. A takže to je něco, s čím ta tokenomika jakoby počítá a z toho vlastně plyne, že v jakékoliv chvíli tak máme likvidních pouze nějakých 20, maximálně 30% tokenů z celého vlastně množství, které tady máme. A co je na tom jakoby zajímavé, tak Polkadot je inflační protokol, to znamená, že ta peněžní zásoba se pravidelně zvyšuje. A to, okolik se ta peněžní zásoba zvyšuje, tak je dané právě stakingem, protože ta síť jakoby automaticky motivuje lidi k tomu, pokud množství tokenů klesá pod 50%, tak se zároveň snižuje bezpečnost. A proto se zvyšuje inflace a zvyšuje se odměna stakingu, aby lidi byli vlastně motivováni na ten Polkadot přijít a zastakovat víc, aby vlastně ta síť jako dosáhla té optimální bezpečnosti. A zase naopak, když je těch tokenů ve stakingu zamknutých až příliš a tím pádem se snižuje likvidita, tak se snižuje inflace, snižují se vlastně i odměny a tím pádem lidi jsou motivováni ty tokeny vzít a jít třeba do DeFi, protože se jim to vyplatí více. Tak a vlastně na aukce se váží taková zajímavá věc a to jsou crowd loans. Protože jako typicky parachain slot je docela drahý a ne každý projekt má dostatek financí na to, aby si ten slot mohl pořídit, tak je tady možnost do té aukce zapojit vlastně i komunitu. A to v praxi funguje tak, že projekt se o ten daný slot uchází, soutěží v té aukci, ale zároveň s tím vytvoří takzvaný crowdloan a díky tomu crowdloanu je vlastně komunita schopná tomu projektu svoje peníze propůjčit a jak jsem říkal, není to nákup slotu, ale je to pouze zamykání tokenu a za odměnu vlastně dostávají tokeny toho daného parachainu ještě předtím, než půjdou na trh. Takže vlastně z nějakého investorského pohledu to může být docela zajímavé, protože většina parachainů svoje tokeny spouští až poté, co jsou funkční, takže pro lidi, kteří, což samozřejmě většina z nás, se nedostanou k nějakým seed investicím a právě cílům a podobně, tak je to právě jakoby zajímavá možnost, jak přijít k tokenu k nějakému projektu ještě předtím, než jde vlastně na trh. No a zároveň oproti třeba ICO je to úplně bezpečný model, protože pokud vy přispějete danému projektu a propůjčíte mu ty svoje DOT tokeny, tak ten projekt ty tokeny nevlastní, ale ty tokeny jsou zamklé vlastně na tom relay chainu, na tom jakoby hlavním blockchainu toho Polkadotu, za které ručí vlastně bezpečnost všech těch validátorů, kteří tam jsou. Takže ten projekt k ním jako nemá přístup, nemůže s nima nic dělat a v podstatě jediný možný způsob, jak s nima může naložit, tak je právě pro ten příhoz do té aukce, ale nic víc. Takže vlastně z investorského pohledu je to naprosto bezpečné, o tokeny nepřicházíte, protože jsou pouze zamklé, a zároveň máte možnost si šáhnout na nějaký jako zajímavý token, který vlastně zajímavého projektu, který ještě ani nevyšel. A k tomu bych ještě řekl, že trošku se to snaží řešit takový jeden jako z největších problémů krypta z mého pohledu. A to je nějaký problém jako distribuce tokenu mezi uživatelem. Protože všichni víme tak nějak z minulosti, že pokud byly nějaké ICOs, tak dost často tam přišly velryby, ten projekt prostě okamžitě vykoupili a to znamená, že ten projekt už v podstatě byl v držení těch velkých hráčů od samého startu a ta komunita už se k němu v podstatě ani nedostala, anebo vlastně jenom nějaké menší množství, což potom ve výsledku značně podkopává decentralizaci celého toho protokolu. Takže vlastně je to i taková jakoby snaha, jak ten token rozšířit mezi co největší množství lidí a zapojit do toho co nejvíc lidí z celé té komunity. Protože, jak jsem říkal, vy si ten také nekupujete, vy pouze zamykáte vaše doty, takže pokud Polkadotu dlouhodobě věříte, tak v podstatě není moc jako důvodů, proč ty crowdloany jako neskusit a proč se na tomhle vlastně nepodílet. Tak a tady můžete vidět nějaké odměny, teda já když se na to mrknu,
tak v dnešní době DOT token je, já nevím, $10, 9, něco podobného. Nedíval jsem se ráno naštěstí. A jak vidíte, tak na prvním místě třeba Astar, kdy v podstatě z jednoho DOT tokenu jste byli schopni udělat $7, což je 70%. Jo, další Moonbeam 50%, Clover 30%, jo, což jakoby vůbec není špatné za to, že v podstatě ty vaše tokeny pouze a jenom zamykáte. Tak, a teď už nevím, jak jsme na tom s časem. Jo, zatím dobrý. Tak, a governance, vlastně to je to, o čem jsem mluvil na začátku. Opět je to jako něco, co má Polkadot ve svém designu od začátku. A když se s tím počítá, že celý ten chain vlastně bude řízený tou on-chain governance. A jak jsem tedy říkal, všechna rozhodnutí, všechny změny, všechno, co se tam děje, tak je řízeno pomocí vlastně decentralizovaného hlasování, kterého se může účastnit úplně každý držitel do tokenu. A zároveň teda je to tak, že pokud stakeujete, tak můžete i hlasovat v governance. Nevylučuje se to navzájem. A zároveň tedy s tím, nejenom, že můžete hlasovat, ale každý držitel do tokenu tak může udělat takzvaný proposal, neboli návrh, a může přijít s vlastním nápadem toho, jak tu síť vlastně vylepšit, co udělat, jak implementovat nějaké nové změny a podobně. Takže je to naprosto otevřené komukoliv a opravdu kdokoliv může přijít a může navrhovat změny, může posouvat do komunity, může vytvářet diskuze a podobně. S tím, že těch mechanismů je tam několik, já to možná nebudu úplně rozvádět, protože tady můj kolega Pavel bude mít talk přímo o Polkadot governance, kde to rozvede trošku více do hloubky, jak to funguje, ale možná jakoby úplně jenom v krátkosti, máme tam několik rolí, to znamená samotná komunita nebo držitelé těch tokenů, máme tady Polkadot Council, což je taková rada, která je volená úplně stejným způsobem, jako jsou volení validátoři při stakingu, a pak je tady nějaká technická komise. A ten účel té council vlastně je, že má trošku větší jakoby pravomoci, než má běžnej držitel toho do tokenu. To znamená, že pokud rada vydá nějaké referendum, o kterém se hlasuje, tak to referendum má jakoby vyšší závažnost nebo prioritu než referendum jakoby od někoho z komunity. A technická komise, tak ta slouží k tomu, že pokud by se stal, protože samozřejmě governance je proces, který je komplexní, který prostě trvá dlouho, a pokud by se stal nějaký opravdu velký problém v případě bugu nebo nějaké prostě chyby na chainu a bylo potřeba okamžitě zasáhnout, okamžitě to řešit, tak je tady právě proto technická komise, která je schopná, pokud to hlasováním to referendum projde, tak je schopná ho okamžitě vykonat, tak, aby vlastně došlo k nápravě, a pokud by to byl opravdu vážný problém, tak ta technická komise je schopná i pořád v rámci governance právě ho jakoby rychle řešit, což zase si myslím, že rozdíl proti dalším protokolům, že opět jako nějaká governance tam třeba je, ale v případě, že je potřeba řešit věci rychle, tak se vlastně stává to, že se ta governance prostě obejde a vyřeší se to jakoby tou centralizovanou formou, což na Polkadotu na to mysleli, a proto je to ta technická komise, která pořád transparentně a decentralizovaně může vlastně ty referenda urychlit. No a k tomu bych chtěl možná tady říct, uděláme si trošku reklamu, jak jsem mluvil o tom, že máme tady tu Polkadotters komunitu, tak vlastně jsme se rozhodli vydávat cca co 2 týdny vlastně takové jako governance news toho, co se vlastně na Polkadotu děje, jaké tam probíhají referenda, jaká je za něma motivace, jak se v nich vlastně hlasuje a podobně, protože z mého pohledu je škoda, že v podstatě, i když tu governance tady máme, tak je to ten typický problém, že většina lidí to neřeší, nezajímá je to, a tím pádem v těch referendech ani nehlasují, což je z mého pohledu škoda, takže se to tak trošku jako komunita snažíme vlastně změnit a snažíme se do toho ty lidi vlastně zapojit. Tak a možná úplně nakonec, jako takové možná větší příklady toho vlastně, co se dá s těmi paračeny dělat, protože tak, jak jsme to vlastně popisovali předtím, tak to byly jednotlivé projekty. Ale ta síla vlastně toho Polkadotu a toho parachain modelu a té interoperability právě spočívá v tom, že máme tady různé specializované blockchainy, které se navzájem doplňují, a kdy každý je dobrý jakoby v něčem jiném a může využívat vlastnosti toho druhého. A jakoby takový ten první, možná i trošku triviální, tak vlastně je ten, že ukazuje se dneska, že na každém blockchainu, ať už je to smart contract platforma nebo něco jiného, tak je extrémně důležité mít přístup k Ethereum síti.
Protože realita je taková, že na Ethereum síti je největší likvidita, je tam nejvíc projektů, DeFi tam frčí, jsou tam NFTčka, takže kdokoliv dostaví nový projekt a vlastně nemá k tomuhle přístup, tak se obírá o značné množství výhod. A proto tady máme vlastně dva parachainy, které tady tuhle kompatibilitu s Ethereum řeší. A ten první z nich je Moonbeam a ten druhý je vlastně Astar Network. Což možná, když se vrátíme trošku k tomu příkladu toho bridge, který jsem tady dával o tom vlastně Bitcoinu, jak je možnost dostat decentralizovaným způsobem Bitcoin do Polkadot sítě, tak vlastně vy v tomhle případě máte Moonbeam, který je plně EVM kompatibilní, to znamená, že vy můžete vzít jakýkoliv smart contract, který běží na Ethereum a nahrát ho na Moonbeam a tam ho používat, a protože je to v podstatě taková druhá vrstva, tak platíte daleko nižší transakční poplatky a síť jako taková je samozřejmě rychlejší, ale má právě přístup do celého toho Polkadot ekosystému, takže vy můžete vzít ten váš Bitcoin právě z toho mostu a použít ho právě třeba tady na poskytování likvidity v tom Moonbeamu. A Star Network řeší vlastně něco podobného a přidává k tomu nějaké věci, jako třeba Dapp Staking, což znamená, že vy nestakujete klasicky jako s nějakým validátorem, ale vy vlastně stakujete ty svoje tokeny těm DeFi aplikacím, nebo těm aplikacím, které na tom Astaru jsou. A tím pádem vlastně vývojáři na Astaru nepotřebují nějaké externí financování od výsíček a podobně, ale financuje právě komunita, která jim jakoby stakeuje ty tokeny a umožňuje tím jejich rozvoj. Takže je to zase takový jako trošku nový koncept v rámci té nástavby Ethereum. Potom takový jako druhý příklad. Tak tady těch projektů máme právě více a první z nich je Kilt a to je parachain, který se specializuje na decentralizovanou identitu. To znamená, že Kilt je schopný pro vás udělat v podstatě KYC, je schopný ověřit vaši identitu a když to KYC potom po vás nějaká třetí strana bude chtít, tak vy jim ukážete jenom důkaz o tom, že jste to KYC vlastně udělali, že jste jim prošli, ale už jim neposíláte vaši občanku nebo jiné doklady, nebo váš diplom a podobně, protože Kilt je kryptograficky schopný vám dát důkaz o tom, že jste tím KYC prostě prošli. A to se právě využívá tady v kombinaci s projektem, který se jmenuje Polkadex, což je burza, která řeší něco podobného, jak jsem mluvil předtím o té mangátě. Taky vlastně se tam neplatí poplatky, ale právě je to víc burza orientovaná na takové jako institucionální investory, takže právě je tam povinnost, pokud děláte transakce nad $5,000, projít nějakým KYC. Jako třeba na Binance, nebo na KuCoinu, nebo podobně. Ale tady právě se ukazuje výhodná ta spolupráce s Kiltem, protože tyhle dva projekty budou spolu propojeny a vlastně tomu Polkadexu bude stačit KYC z toho Kiltu, takže vlastně Polkadex nikdy neuvidí jakoby vaši skutečnou identitu, protože vlastně má důkaz od toho Kiltu, že jste opravdu ten, kdo tvrdíte, že jste. A zároveň s tím, jak jsem mluvil o tom Interlay, a tím, že je to burza, tak vy budete moct vzít ten váš decentralizovaný Bitcoin a obchodovat ho právě tady na tom Polkadexu. Takže tohle je třeba takový příklad toho, jak vlastně tři parachainy se můžou jakoby spojit dohromady. Každý dělá něco jiného, jeden řeší identitu, jeden přináší decentralizovaný Bitcoin, třetí je vlastně burza, kde neplatíte poplatky. A tohle všechno dohromady dává jako zajímavý projekt, který si myslím tady ještě jakoby nebyl, protože decentralizované KYC na decentralizované burze ještě nemáme. A takový jako poslední příklad, a tady největší roli hraje projekt Joystream, který ještě teda zatím nefunguje, měl by vyjít někdy na podzim. A v podstatě, jestli někteří z vás tady znají třeba Tetu, tak je to taková online video streaming platforma, v podstatě dalo by se říct něco jako YouTube svým způsobem, která ale právě bude plně decentralizovaná. A která právě umožní jako kryptoklaby, umožní právě tokenizovat třeba ty samotné jako kanály na té platformě nebo i komentáře a další věci. A to logicky opět přináší jako další možnosti, jak se vlastně propojit s projekty. Takže máme tady Akalu, což je takový asi největší DeFi projekt na celém Polkadotu, který vlastně přináší mimo jiné stablecoin. Takže to znamená, že ten stablecoin z té Akaly vy můžete vzít a můžete jim třeba platit na tom Joystreamu. Další věc, už jsem tady zmiňoval, Interlay. Měl by vlastně přijít i s Lightning platbama, to znamená, že vy budete moct platit jakoby Lightningem na Joystreamu, opět jakoby decentralizovaným způsobem. A poslední projekt, o kterém jsem tady mluvil, je ten Unique, který právě zajišťuje NFTčka, to znamená, že NFTčka vlastně z Uniqueu budete moct na tom Joystreamu taky vlastně používat a dokonce budete ten svůj obsah moct tokenizovat do těch NFTček, které vlastně poskytuje Unique. Takže opět jako
tady tohle všechno se spojuje dohromady a dává to jako takový zajímavý guláš a zvětšuje to ten prostor pro tu inovaci, která tady ještě nebyla. A tak úplně jako na závěr vlastně, v jakém je tohle všechno stavu a kde teď v rámci toho Polkadot ekosystému jsme, tak jak jsem říkal, Kusama, tím, že má víc takovou experimentální povahu, tak na Kusamě se všechno spouštělo jako první. To znamená, že ačkoliv ta hodnota je menší, vyjádřeno finančně, tak těch běžících projektů tam máme více, protože logicky se první aukce a crowdloany a parachainy se testovaly na Kusamě a až ve chvíli, kdy Polkadot měl pocit, že je to všechno dostatečně stabilní, tak teprve poté začaly aukce na samotném Polkadotu. Takže ten stav je teďka takový, že máme, je to měsíc celá prezentace, takže necelých 40 aukcí, řekněme. A jak jsem říkal, parachainů je vlastně 100, takže jsme v nějaké jako polovině. Zamknuto máme víc jak 3 miliony KSM tokenů, to znamená 30% z veškerého supply, což právě, jak jsem tady mluvil o té tokenomics, kdy vlastně polovina tokenů by měla být stakeovaná, 20 až 30% by měla být zamčená v aukcích a jenom ten zbytek je vlastně likvidní, tak na kusa mě už je vidět, že těch 30% už tady máme. A zároveň tedy s tím už je tam nějaký funkční ekosystém, protože to, co bych řekl, je trochu jako nevýhoda tady toho všeho, je, že je to prostě komplexní. Napsat smart contract je prostě jednoduché, napsat parachain je těžké a není to jenom o tom parachainu, ale je to jenom o tom, že budujete separátní blockchain, takže musíte vybudovat i tu infrastrukturu okolo. Indexovací služby, vyhledávání, web k tomu, který má velkou funkcionalitu, protože parachain toho nabízí víc než smart contract. A tohle všechno trvá. Takže taková, bych řekl, i nejčastější stížnost vlastně na ten Polkadot ekosystém je, že už se tam jako dlouhé roky buduje, ale vypadá to, že vlastně se nic moc neděje. Tak na kusa mě už to není pravda, ty funkční projekty tam jsou a běží a další se vlastně spouští, je to takový postupný proces. No a zároveň na Kusamě teďka máme 1000 validátorů, kteří vlastně ověřují transakce na tom relay chainu pro celou tu síť a pro všechny parachainy. Takže na Polkadotu to máme tak, že těch aukcí tam proběhlých necelých 20, zamknuto je zhruba 15% z veškerého supply toho tokenu. Spuštění XCMP, to byla velká událost, vlastně XCMP je ten protokol, který umožňuje parachainům komunikovat mezi sebou a přenášet mezi sebou hodnotu. Takže nebylo to spuštěné hned, je to teďka možná tyjo, 3 týdny čerstvá novinka, takže to právě odemklo ty use casey v tom smyslu, že parachainy konečně můžou využívat tokeny mezi sebou, můžete využít třeba ten stablecoin z té Akali a můžete ho použít placení poplatku na Kiltu a podobně. A zároveň s tím se tam ty projekty teďka pomalu rozbíhají. Ta další věc ještě, co bych k tomu řekl, tak v podstatě není to jako takový binární mod, že parachain běží nebo neběží, ale vlastně díky té governance a díky tomu, že můžete ten blockchain updateovat jakoby pravidelně, bez jakýkoliv forků nebo nějakých zádrhelů, tak vlastně ta funkcionalita se tam přidává postupně. To znamená, že třeba na Akale první pustili stablecoin, potom pustili decentralizovanou burzu, potom pustili nějaký liquid staking a podobně a jde ten vývoj vlastně takhle postupně. No a co se týče nějakého jako DeFi, z mého pohledu na Polkadotu jsme pořád v počátcích. Spousta těch parachainů tam ještě neběží, ty, na které třeba já osobně se těším nejvíc, které jsou nějak technologicky přelomové, tak ty ještě nejsou spuštěné nebo se spouštějí. Ale v podstatě i tak, když se dneska na to podíváme, na celý ten takzvaný jako DOTSAMA ekosystém, tak už je tady nějaká 1 miliarda dolarů. Což když si to srovnáme s Kosmosem, který už běží 2 roky, nebo vlastně s druhýma vrstvou na Ethereum, tak už se tomu docela blížíme a to bych řekl, že Polkadot ještě ani zdaleka jako nenaplnil ten příslib a nepřinesl ty přelomové aplikace, které se právě tenhle rok chystají. Takže už teď vlastně to není úplně malý ekosystém, ale z mého pohledu bude daleko, daleko větší. No a nějaká teda budoucnost, co nás vlastně čeká jako tenhle rok, tak co je z mého pohledu asi nejdůležitější, tak je právě ten decentralizovaný bridge do Ethera, který se jmenuje Snowfork. Spuštění XCMP verze 3 je taková trošku technikálie, ale pointa je, že pokud dnes parachainy komunikují spolu, tak musí vždycky jít přes ten relay chain vlastně. Což jakoby je pomalejší i dražší a právě tady ta verze 3 přinese to, že parachainy budou moct komunikovat napřímo mezi sebou.
Samozřejmě jsou v plánu nějaké optimalizace, to znamená zvětšit velikost bloku, nacpat tam víc transakcí. Samozřejmě i parachainy mají nějakou jako rychlost vytváření bloku, takže i tohle číslo jako posouvat dolů, protože, jak už jsem říkal, všechno je to nastavené jako extrémně konzervativně, aby to bylo stabilní, aby to fungovalo. A všechny tyhle hodnoty se budou postupem času zvyšovat. Další taková zajímavá věc, která asi nebude tenhle rok, je to taková hudba vzdálenější budoucnosti, ale jak jsem říkal, parachainů může být jenom 100, ale plánují se takzvané jako vnořené relay chainy, to znamená, že jeden z těch 100 parachainů na Polkadotu bude vlastně další relay chain a ten bude moct mít pod sebou dalších 100 parachainů. Takže to bude vlastně takový jako strom, dá se říct. Takže to je vlastně do budoucna, jak se vyhnout tomu, že těch parachainů může běžet jenom 100. Zároveň teda, jak jsem říkal, na kuse mě je momentálně 1000 validátorů, na Polkadotu je jich pouze 300, což přiznávám, z hlediska decentralizace není úplně optimální, ale jak jsem říkal, stabilita sítě a bezpečnost je na prvním místě, takže je to číslo, které se bude postupně zvedat. A zároveň, možná tady bych třeba k tomu řekl, že tím, že vlastně Polkadot plně podporuje tu on-chain governance, tak pokud jako se někomu extrémně nelíbí, že těch validátorů je jenom 300, tak může přijít do governance, může k tomu sepsat ten návrh a může o něm nechat hlasovat komunitu i celý Polkadot tým a pokud návrh vlastně projde, tak těch validátorů tam může být za týden 10 000, klidně. Takže v tom právě je jakoby ta síla, že dá se vlastně dělat úplně cokoliv. Tak a to by bylo teda všecko. Na závěr bych jenom chtěl říct, že pokud jsem vás tady úplně neunudil, tak těch přednášek o Polkadotu máme ještě několik. Já mám vlastně za půl hodiny už mám workshop o stakingu a právě o přispívání do těch crowdloanů a aukcí. Takže tam to jako budu rozebírat trošku více, přesně tu mechaniku, jak to celé funguje a co to může komu přinést. Potom tady můj kolega Pavel, tak má přednášku vlastně o té governance, kde se to opět bude rozbírat do hloubky, protože můžu doporučit, ta governance je jakoby opravdu propracovaná, není to nějaké jenom triviální hlasování, ano, ne, ale je tam právě jakoby spousta mechanismů, které lidi motivují k tomu, aby hlasovali a k tomu, aby ty referenda probíhaly co nejférově. A potom tady máme setkání vlastně s naší jako Polkadot komunitou a zítra budu mít teda campfire, kde se budeme zase trošku věnovat víc tomu jako tématu smart kontrakty versus parachainy a to bude takové určitě víc diskuzní, takže pokud byste chtěli pokecat a doptat se na další věci, tak budu jenom rád. A teda zároveň, pokud máte otázky, tak určitě nebojte se mě si tady kdekoliv odchytit, zeptat se na cokoliv, vůbec jako není problém, nekoušu, takže takže v pohodě. Tak, a to by bylo asi všecko, tak nevím, jestli jsou nějaké otázky. Co jsou ty vaše koně, co budou na tom parachainu? Co jsou co? Ty vaše koně, co budou... Jo tak, OK, tak já bych tady třeba zmínil tu hydru, o které už jsem mluvil. To mi přijde jakoby extrémně zajímavé, řeší to právě jeden z největších problémů DeFi, který tady máme a to právě je ta jako roztříštěná likvidita a ta slippage z toho plynoucí pro tradery. A možná ještě k tomu bych zmínil ten Joystream, to je právě taky trošku projekt, o kterém se moc jako nemluví, nedělají moc marketing, nejsou jakoby vidět, ale na druhé straně můžu třeba říct, že jak jsme v tom docela hluboko, tak občas zkoumáme i kód a díváme se na GitHub a jak ty projekty vyvíjí a co dělají. Tak třeba ten Joystream je suverénně jakoby nejvíc vyvíjený projekt na Polkadotu, takže ta práce, co tam je, je prostě obrovská, jak říkám, je to takový jako pod pokličkou pořád, takže... Ale bude to trvat, jako myslím si, že dřív jak na podzim to neuvidíme, nějaký ten crowdloan. Tak to vypadá, že nic. Tak jo, tak díky za pozornost, díky, že jste přišli a určitě se tady uvidíme. Nebo něco ze slidu, ne? Tak jo, tak díky.